To je paráda. Jo, teďka v lani házíme bláto. Nech Marcela trošku, jako ať jede dopředu, protože on má schopnosti vždycky zapadnout. Tak to taky pojedem? No, jak jeď, no. Jako tadyhle tu vodu mám jet, jo? Jasný. Ne, bych to vzala v škole. Ne hodně doprava, ale... Ty vole, v lani neseš Borka. Ty vole. To je paráda, co? Tak Blanička v sobě objevila. Blanička v sobě našla dotužené možnosti. Jo, ona jezdí dobře, ta tam dává. Že je to paráda? Blani, jsi Borka. Hezký. To jsem měl natočit, ještě jedno nám pojede, ještě natočím zvenku, jo? Tady ten krpal je zakeřnej, tak to za něho, jo? Nechci, já to nebudu. A jo, jeď, normálně, to na to šlápnu, počkej, neho vyjet. A když budeš tam jako nad tím, tak přišlápnu plyn, no. Ježišmarja, Josefe. Paráda. Když to jak je šikovná. No jako je šikovná každopádně, to je úplně obdivuju, protože já jsem úplně spocená. Ty jsi chtěla být Se tam. bude otáčet. Teď si chtěla být tamhle dole. Nebo tam dole pojede, no. Ne, otáčí se, pojedem zpátky. Počkej, já mu řeknu, pojedem tam na tu vodu ještě, já tě natočím zvenku, jo? Marcel!